My když jsme se dostali k line dance, tak to pro nás byla velká neznámá. Vy jste přijeli a pro nás jste spadli z Marsu, prostě to byli Marťani, protože vy jste měli tolik energie. Já jim říkám Zlatíčka, to nesmím zapomenout. Všichni v tom našem oboru ví přesně, kde písek leží. Nejkrásnější ze všeho je, když stojíte na mistrovství světa. Od té doby jsem velmi hrdý jako písečák. Vážení přátelé, vítám vás u dalšího dílu pořadu Strč hlavu do písku a naším dnešním hostem je tanečník a choreograf Tom Dvořák. Ahoj, Tome. Ahoj, dobrý den. Dám ti hned super těžkou otázku na začátek. Aje. Co tě na line dance nejvíc baví? Já jsem byl nepříznivec line dance. Velký nepříznivec a kolega mě vzal nebo přemluvil, aby jsme jeli na line dance party do Německa se podívat a tam jsem ten smysl teprve objevil, protože ten line dance je úžasný. Může ho tančit kdokoliv, v jakýmkoliv věku, kdykoliv. Je vhodný prostě úplně pro každou generaci, což je na tom moc sympatické a hlavně ten tanečník se naučí několik tanečních stylů, protože my tančíme, line dance patří do té naší kategorie country a je to převážně na country hudbu a pokud se ten tanečník rozhodne třeba soutěžit dál, to je na každém zvlášť, jestli to bude mít jako hobby nebo jestli bude soutěžit, tak se průměrný tanečník zvládá až 14 různých tanečních stylů. 14? No tak ono, country hudba je obecný pojem, že jo? Potom, jasně. Když vezmeme rytmus té skladby, tak to může být cha-cha, může to být vals, může to být polka, cokoliv. A na to ten tanečník potom reaguje. Tome, ty jsi tanečník, vedoucí a choreograf písecké Louisiany. A přines si nám ukázat zajímavou publikaci. O jakou knihu jde? To je kniha, která nese název Z Oklahomy do Louisiany a my jsme ji vydali při příležitosti 30. výročí country taneční skupiny tady v Písku, těch souborů, které přežili ten boom a přežili těch 30 let, tak těch v České republice není mnoho, takže my jsme na to poměrně pyšní. A ta kniha je ještě unikátní v tom, že to je teďka vlastně to je jediná publikace, která zapsala vůbec to, jak se country hnutí dostalo do České republiky, jak vzniklo. To se v té knize objevuje jako unikátní zatím, jedinečná. A pak samozřejmě tam je, jak se Louisiana vůbec spojení, dřív se skupina jmenovala Oklahoma, spojila se s Oregonem, vznikla Louisiana. Tak jak jsme se prokousávali tím tanečním sportem až končí v roce 2018 teda. Jak jsi zmínil to 30. výročí, tak k tomuto výročí jste pořádali také festival a máte v plánu festival znovu udělat? To byla taková maličká oslava. Já musím znovu poděkovat Centru kultury, protože a samozřejmě městu Písek, protože bez jejich podpory by to vůbec nešlo udělat. Sjelo se do Písku na 300 tanečníků, ale nejenom z České republiky a probíhaly workshopy country tanců, clogingu, line dance a završení to bylo velikánským country bálem a line dance party a těm lidem se to tak líbilo, že jsme se rozhodli, že to budeme opakovat každý rok. Loni nám to nevyšlo, protože nastoupil koronavirus, ale to plánujeme na 11. až 13. června. Vždycky bychom chtěli tedy na jaře, ale bohužel, tak zkusíme červen. No tak to se Písek těší. Písek to je takové epicentrum line danceu. A já bych se tě ještě zeptal, kolik máte v Louisianě členů? Teď my máme děti hlavně zhruba od 3 do 6 let, to je jedna skupina, druhá skupina potom od těch 6 do nějakých 13, 14 a od těch do 15, od těch 15 si je snažíme brát už mezi dospělé, takže ta skupina čítá zhruba 60 lidí a přičtuli potom line dance klub, což je už teďka součást Louisiany, tak je to až, můžeme se bavit kolem 100. Máte
při Louisianě Louisianek pro ty mladší. Ano. A chci se tě zeptat, jakým způsobem pracujete s dětma, s mládeží? Tak u těch nejmenších dětí je to samozřejmě základ pohybovka. Potom tento country tu mladší generaci úplně tolik netáhne, takže jim musíme vysvětlit, že ten line dance je trošku o něčem jiném. A potom country tance už začnou tančit velice rádi. Takže učíme line dance, country, veškerou techniku těch soutěžních tanců nebo všech těch stylů. A teď už nás začali reprezentovat i v zahraničí a mají úspěchy. Já jsem na ty děti velmi pyšný. No Tome, ty jsi také zástupce National Teacher Association jako jediný v Čechách. Můžeš nám přiblížit, o co v této asociaci jde? Můžeš nám tu asociaci představit? Určitě, to si všechno divák může přečíst v té knížce. My, když jsme se dostali k line dance, tak to pro nás byla velká neznámá. A byť jsme se na první soutěž vrhli s velkou vervou, tak dodnes kamarádka ze Švédska, která tenkrát seděla v porotě, říká, vy jste přijeli a pro nás jste spadli z Marsu, prostě to byli Marťani, protože vy jste měli tolik energie, ale technika, to tam prostě vůbec nebylo. Takže entuziasmus převládal před teachers technikou. Ten nám nikdy nechyběl. A tak jsem začal pátrat, protože mi přesně ta technika chyběla a objevil jsem, jak se říkal, National Teachers Association, což je americká asociace, která se zabývá vzděláváním tanečníků a lektorů po celém světě a víceméně všichni ty tanečníci line dance následují to vzdělání. Takže se jedná o vzdělání a díky tomu jsem se stal zástupcem pro Českou republiku. No, ty jsi taky ředitelem otevřeného mistrovství České republiky a Czech Open. To jsou dvě ohromné akce, které probíhají v Píseckém kulturním domě. A můžeš nám říct, kolik dá práce zorganizovat takovéto dvě mega akce a kolik na to přijede členů a kolik souborů? Dá se to spočítat vůbec? Samozřejmě, že se to dá spočítat. A to, když se rozpovídám, tak tady budeme tak další dva dny. Začali jsme Czech Open, na to jsme velmi pyšní, protože zastupujeme federaci, která se jmenuje World Country Dance Federation, což je veliká federace sdružující v dnešní době už 22 zemí, nejenom v Evropě, patří tam Jižní Korea, dneska už tam patří Jižní Afrika a v těch všech zemích se pořádá kvalifikační soutěž pro mistrovství světa. Ty mistrovství světa jsou dvě, jedno je v Evropě, aby to neměli evropští tanečníci tak drahé a druhý je samozřejmě v Nashville a to se nám povedlo v roce 2009 jsme začali koketovat a v roce 2012 už jsme měli první soutěž v České republice v kulturním domě v Písku a od roku 2013 jsme největší soutěží v Evropě. Tyjo, tak to klobouk dolů. Sjíždí se sem až 18 zemí. Tyjo. Nejpočetnější samozřejmě je Německo a velká skupina jezdí ze Švédska, z Itálie. Ale co je na tom nejúžasnější, když si představím, že ty kvalifikační soutěže se dělají v takových městech jako Miláno, Liverpool, Riga, Berlín, Stockholm, Písek. Tak Písek tam nesmí chybět. Patřičně pyšní samozřejmě a musím znovu zopakovat, že to je bez podpory Centra kultury, vůbec toho zázemí a podpory města Písku by takhle velkou akci vůbec nešlo zorganizovat, protože to je dneska, normálně se ty soutěže dělají na 3 dny, my už je máme na 4 dny, protože se sem sjíždí opravdu obrovské množství tanečníků a velké zázemí je samozřejmě z České republiky. Konec konců lektoři v Louisianě trénujou de facto celou Českou republiku a je to náročná příprava, finančně je to náročné pro nás, časově, ale vždycky to stojí za to, protože to je... Když vidíš na parketu
děcka a seniory a všichni tančí, všichni se navzájem podporujou a pomáhají si. Ta line dance komunita je taková speciální. To bych doporučoval zažít a doporučuji, přijďte se podívat. Doufám, že letos koncem října bude další ročník Czech Open a my fungujeme jako malá cestovní kancelář, protože to jsou dotazy. My se chceme podívat do Prahy, poraďte nám kam, do Českého Krumlova, kde se ubytovat v Písku, komunikujeme s hoteli v Písku, připravujeme jim veškerý servis, přepravu z letiště, výlety. To je opravdu veliká akce. No, to je neskutečný, ale jsme rádi a hlavně jsme to nějakým způsobem nastartovali. Každý rok se snažíme přijít s něčím novým a krásný zjištění je, že nás třeba ty ze ostatní země začnou kopírovat v něčem. Jo. Tak jsme jediná země, která má online přenos v profesionální kvalitě. My máme problém už ty lidi, protože ten kulturní dům úplně není největší, potřebovali bychom trošku větší. Tak pro vás ne, když tam máte tolik hostů. Tak... No, my spíš pracujeme na tom, že ty lidi musíme dostat z toho kulturního domu ven, jasně, takže spolupracujeme, moc nám pomáhá třeba loutkový soubor Nitka, který nám udělá představení pro děti, my vyšleme děti pryč, nebo sladovna, děti jdou do sladovny, na mraveniště, do muzea a spolupracujeme tady více méně s velkou částí Písku na to, aby to mohlo dobře fungovat a za to patří samozřejmě velký dík. Tak to je úžasný, takové to velké akce, to je úžasné. A ještě Tome, probíhá tvoje spolupráce se Senior Pointem. Můžeš nám říct, o jakou přesně spolupráci se jedná? Ta spolupráce začala zhruba v loňském roce. Protože máme dokonce webové stránky, které se jmenují seniorvpohybu.cz, kde se snažíme vysvětlit příznivý vliv tance nejenom pro dospěláka dítě, ale i samozřejmě pro seniora. A máme s tím velké zkušenosti, protože v line dance klubu, který vyučujeme, což jsou hodiny pro veřejnost, tak máme zhruba 40% seniorů. A ten vliv toho tance je nesporný. Vyšlo několik jako odborných článků, jak tanec působí na zdraví člověka. A když si vezmeme, že to je druhý nejpřirozenější pohyb člověka, je tanec. Funguje to na samozřejmě paměť, což většina těch seniorů potvrdí. Funguje to, ten tanec funguje na zesílení svalů vůbec, funguje na prokrvení mozku a ten největší efekt je opravdu je to ta zaměstnání toho mozku jako takového. A další efekt, který už je trošku vedlejší, je to, že tam vznikla skvělá parta lidí. Já jim říkám Zlatíčka, to nesmím zapomenout. A oni spolu sdílí všechno dobré i zlé, radí si, pomáhají si. Taková parta tam vznikla. Přesně tak. To je jedna věc. My jsme potom zkusili těch kurzů pro ty seniory udělat víc. V loňském roce se to rozběhlo na chviličku a zorganizovali jsme třeba takovej týden pro seniory se to jmenovalo. Každý den byl jiný program, dopoledne bylo tančení, odpoledne byly různé přednášky, setkání se zajímavými hosty, fyzioterapie, pletení košíčků, pomoc s počítačema, což byl další kurz. A samozřejmě bychom rádi obnovili to, co jsme začali, hned jak epidemie skončí, a to byly dopolední country tancování, které je specializované jenom pro seniory. Tam je i cvičení třeba a tak. Ta aktivita je velmi důležitá a v tom doufám budeme brzo pokračovat. Ještě se tě zeptám, vzhledem k situaci kolem pandemie, jste přešli teda do online výuky line dance. Jak přesně se tancuje online line dance? Jak trénujete? No vůbec to není jednoduchý, protože obraz se nám otočí, takže to je trošku komplikované, ale já jsem se tomu hrozně bránil ze začátku, ale v lednu už nebylo zbytí a začali jsme s Louisianou online trénovat. I s dětma, i s dospělejma. A pak jsme říkali, tak proč to neskusit nabídnout do celé České republiky a v současné době s námi trénuje asi zhruba
100 tanečníků a máme pozitivní reakce hlavně od rodičů dětí, protože jsme ty děti, se nám je podařilo vytrhnout trošičku z té pasivity, do které upadly, vůbec se jim nedivím, a znova se nám podařilo je nastartovat vůbec k tomu tanci, takže si začali znova hopsat a my je učíme soutěžní tance, které budou které jsou soutěžní na to otevřené mistrovství České republiky, které má být koncem května, tak aby se ty tance zkusili, stihli naučit, protože těch workshopů prostě v České republice teďka nejsou vlastně žádné. Taková perlička k tomu otevřenému mistrovství České republiky. V loňském roce, když pandemie už procházela celou Evropou, tak otevřené mistrovství České republiky a soutěž v Rize byly jediné dvě soutěže v celé Evropě, aha, které se uskutečnily. Takže Písek se zase proslavil. Písek vždycky. Tome, pochlub se, jaká má Louisiana ocenění, jaké úspěchy máte? Všechno je napsané, zase se vrátím k té knížce. Všechno v publikaci. Dneska, protože ta knížka vyšla v roce 2019 na jaře a nedostali si tam zásadních 5 cen, které v tom roce 2019 jsme získali, a to bylo 5 titulů mistrů světa, takže už jich na kontě máme tím pádem 23. Přes 5 se soutěžíme od roku 2009, takže přes 500 soutěží z kvalifikačních, 500 cen z kvalifikačních soutěží, a největší úspěch se nám dostalo v roce 2019, kdy jsme navštívili Texas a navštívili jsme soutěž line dancovou. Byli jsme první taneční skupina z České republiky, která vůbec se zúčastnila takové soutěže. Pro nás to bylo velmi těžké, protože jsme jeli do kolébky line dance, soutěžit na soutěž, takže to očekávání, jestli to děláme správně nebo ne, bylo velké. A k velkému překvapení jsme získali od všech porotců známku AA1, což je ta nejvyšší známka. No, tak to je super. A ten úspěch byl ohromný. Takže máme velkou radost. Tak to je jeden z největších úspěchů. Tome, ještě je důležité říci, že ty jako tanečník máš vytancovanou kategorii star, jako hvězda. A já se tě chci zeptat, jestli stále i v této těžké době vymýšlíš nové choreografie pro sebe nebo pro Louisianu. Jak to je? Máš inspiraci i v těžké době? Samozřejmě, tak teď máme tolik volného času, že inspirace na inspiraci je čas a na nové nápady. A tak k té kategorii já bych chtěl říct jenom, protože po 10 letech jsem se tam konečně protancoval do té kategorie a chtěl jsem to vzdát, protože na to jsem neměl čas, ono trénovat tanečníky v České republice ve vlastním souboru, a to je pro mě spíš to nejdůležitější, protože nejkrásnější ze všeho je, když stojíte na mistrovství světa a je jedno teď momentálně, jestli tam je písečák nebo tanečník z Rakovníka nebo z České Lípy, v tu chvíli reprezentujeme Českou republiku. A když ten tanečník stojí na tom stupínku, hraje česká hymna, tak prostě to je pro každého lektora to, co je to nejlepší. Takže já jsem, byť to bylo velmi náročné, tanečníci z Louisiany mě hodně podrželi, protože časově, psychicky velmi náročné, ale chtěl jsem Čechům ukázat, že to prostě jde, že se tam jde protančit, protože spousta z nich začíná v té kategorii social nebo newcomer a že to jde prostě se tam dostat a protančit. Takže to byl, proto jsem to dokončil a jsem moc rád, a v dnešní době už má Česká republika 3 tanečníky v kategorii star a všichni 3 jsme z Louisiany. No super, zase Písek. A já se, Tome, zeptám na poslední otázku, kterou pokládáme každému našemu hostovi. Je něco, před čím strkáš hlavu do písku? Já bych ti to řekl takhle. Já jsem hlavu do písku strčil, když mi byly 4 roky, když jsme se přestěhovali ze severních Čech, a od té doby jsem velmi hrdý jako písečák. Takže to... A jsem velmi hrdý, že ho dokážeme takhle proslavit nejenom v České republice, ale i v zahraničí, protože všichni v tom našem oboru ví přesně, kde písek leží. Tome, my ti za to strašně vděčíme, všichni písečáci, že nás takhle krásně reprezentuješ po celém světě, dá se říct. A vážení přátelé, dneska byl naším hostem Tom Dvořák.